Ahoj, všechny vás zdravím u dnešního vlogu. Dnešní vlog bude takový, bych řekla, trošičku menší, kratší, obsahově omezený, protože bohužel nás postihla docela nepříjemná nemoc. Vítek byl teďka 14 dní na neschopence. Já jsem na pár dnů skončila se střevní chřipkou také na neschopence. Není mi ještě úplně moc dobře, ještě se mi teda jako asi za odměnu vyhodil opar na puse, takže opravdu to tělo není úplně v cajku a já bych to řekla, jak je to v písničce Michala Tučného, schvácená herka líně kráčí, takže tak se asi cítím. No a v dnešním vlogu jsem vás chtěla hlavně pozdravit, nezanedbat to, mrknem na to, co jsem si koupila v DMku. A nějaké další drobné věci, a uděláme si pár fotek do deníčku. No a tím to asi uzavřu, protože z jídla není co, mám dietu, ven nejdeme, musíme být doma, takže asi tak. Přes... My dva jsem se musela napít, protože mám úplně to, to hrdlo takový spálený. A... My dva se dáme co nejrychleji dokupy. Já mám spoustu plánů a vždycky jsem taková rozlobená sama na sebe. Ano, vím, že to není správně, ale vždycky, když přijde nějaká nemoc, tak mi zhatí všechny ty plány. Určitě to znáte a kvůli tomu já jsem taková naštvaná, protože já jsem prostě taková povaha. Snažím se s tím nějak pracovat, nějak s tím bojovat, ale vždycky mi to tam v té hlavě tak trošičku ten červíček zašťourá. Tak. Snad to bude všechno v pořádku, dnešní vlog vás bude bavit. Venku je moc hezky, užívejte krásného počasí. Teď docela pršelo, došlo ke změně počasí, ke, změná, ke změnám tlaku. Mě teda ještě ke všemu, abych toho neměla málo, mě začala strašně bolet hlava, zlobí mě to, zlobí. Je to kvůli páteři, kterou nemám úplně v pořádku. Takže, ale už tady dost vykecávání se o mém zdraví, každého to akorát prudí. Prostě, mějte se krásně. A jdem na ten vlog. Tak jdem mrknout, co mi přišlo z DMK. Já jsem dělala objednávku. Některé věci občas koupím, když jdu kolem DMK, ale čím dál častěji si objednávám, je to pro mě prostě pohodlnější. Tady mi přišly nějaké vzorečky od L'Orealu. Je tam SPF 50 a je to na čerte, černé tečky a tadyhle máme s niacinamidem sérum a tady je od Gabrieli Salvete vzoreček make-upu. Vyzkouším velmi ráda. Udělala jsem zásobu čajů, vzala jsem goji a limetku, mango a růži a můj nejoblíbenější čaj Nony a Švestka. Vzala jsem, když potřebuju tady tenhle ten sáček bujonu. Já mám tenhle asi úplně nejradši z toho DMK. Kupuju ho opakovaně a vydrží to velice dlouho. Je to záslušnou cenu. Daleko radši to mám než těch kostečkách. Potom nějaké dobrodky, tyhle mysli srdíčka mám velice ráda, ty znám už a mají spoustu příchutí, ty můžu jenom doporučit. Potom jsem chtěla vyzkoušet tyhle mini mysli tyčinky, je tam vyšně a datle, dokonce je tam klíčený oves, nevím, neznám, vyzkouším a řeknu vám, jestli je to dobré nebo ne. A potom jsem ještě vzala tyhle ty tyčinky, newbar, tvaroh a kakao a tvaroh a citron. Tak, to je něco na papání. No a tady mám ještě tubu rajčatového protlaku, je toho 200 gramů. Takhle v té tubě se to krásně dávkuje, dobře se skladuje. A máme ho moc rádi. Velice dobře se s ním pracuje a je chuťově na tom velmi dobře. Tak, potom tu mám něco pro kytičku. Vzala jsem pár paštiček pro kytičku. Uvidím, snad jí budou chutnat. Ona to má tak jako na zpestření, aby měla maličko jinou chuť, než má běžně. Potom mi došly drátěnky, takže jsem vzala tyhle ty od Profisima. Oni to mají tak jako hezky balené. V zipovém sáčku. Tyhle drátěnky já mám nejradši, kupuje už roky, rokoucí. Potom konečně mám dokoupený Carmex, protože mi přijde, že tohle je jediný balzám Narty, který funguje když potřebujete ty rty trošku, trošku poléčit. Žádný jiný balzám to nedělá, tenhle Carmex jako jediný. Opravdu mi přijde, že ty, le, že ty rty tak jako zahojí, když hodně mě štípou, někdy se mi to stává, tak ten Carmex jako jediný opravdu zabere. Takže ten já mám pořád doma. Velmi jsem si oblíbila teda Carmex. Potom jedny náhradní rukavice gumové. A tady mám ještě jedny ty drátěnky, abych měla. A mám zásobu. Sáčky do košů. Musím teda říct, že poslední dobou tenhle typ sáčku se nějak zhoršil, jestli vyměnili výrobce. Já teda pevně věřím, že se to zlepší a když ne, tak budeme kupovat sáčky jinde, ale mě velice vyhovuje jednak ten rozměr a jednak to, že vlastně se dá krásně zatáhnout ten pitlik a samozřejmě ta cena je taky slušná. No a potom jsem ještě koupila tyhle ty 25 litrové do, sáčky do koše, taková jako taška to je s ušima. Dokoupila jsem pořádnou zásobu kapesníku, taky jsem vzala jeden Nivea antiperspirant spray, ten si budu brát do práce tak doufám, že na to nezapomenu, že jsem si ho koupila já, až budu dělat spotřebováno, že budu zase přemýšlet, jestli jsem to dostala, že si spreje nekupuji, takže tento jsem si určitě koupila já. Potom párátka, když budeme dělat nějaké jednohubky, už jsem doma vůbec žádná neměla. Samozřejmě mídlo a budu muset dokoupit ještě, takže předpokládám, že v nejbližší době buď to půjdu přes DM, anebo do nějaké objednávky, protože teď už jsem brala poslední a tohle to je vlastně jediné, co mám v zásobě. No a pak jsem koupila pár kosmetických věcí. Chtěla jsem vyzkoušet od Garnieru tento denní krém, ten vůbec neznám, potom jsem vzala sérum s vitamínem C, to je denní sérum. Já jsem měla od Garnieru noční sérum s vitamínem C a s tím jsem byla velmi spokojená, takže jsem koupila denní a uvidím. Myslím si, že to bude taky fajn. A chtěla jsem ještě vyzkoušet tento pleťový krém. Ten je spíše určený pro Vítka, ale já ho určitě použiju taky. Je tam 7% urej. A On si teda musí uh, už o ten obličej trošičku pečovat, protože má maličko problémy s pletí. Myslím si, že tohle by mohlo být pro něho přívětivé. Jestli bude, nevím, já si ho určitě vyzkouším taky, jak funguje. Já pevně věřím, že to bude fajn, protože je tady napsaný ultrasenzitiv pleťový krém s ureou, pantenolem a alantoinem. No a poslední dvě lahvičky, které tu mám, tak to je taková ta tekutá žehlička nebo osvěžováč textilí od Denkmitu. Já ho mám velmi ráda, moc jsem si ho oblíbila. Je tady napsáno Denkmit osvěžovač textilí 3 v 1, obsahuje speciální složení, neutralizující zápach, dezinfikuje a vyhlazuje nerovlo, nerovnosti. Spolehlivě odstraní zápach, nepratelné textilie kabátu a pohovek hygienicky osvěží. Oblečení vyhladí bez žehlení. Takže tady mám raději rovnou ty láhve dvě, ať mám v zásobě. Tak a to je všechno z DMK. Tak, ještě jsem vám chtěla ukázat, co jsem vzala, no už je to aspoň 10 dní, co jsem to brala v čibu. Mně se tam moc líbily tyhle ty klipsy, které jsou určené na rostliny na balkoně. Já už myslím na ten balkon. Tak doufám, že ho budeme mít, že se náhodou něco nepokazí a budeme bez balkonu, to by bylo. Jsou to takovéto klipsíky, kdy tu rostlinu budu moc přitáhnout k nějakému klacíku, v nějaké tyčce větší menší. Já jsem si je vzala hlavně proto, že se mi to líbilo víc než provázek. Jak to bude fungovat, ještě úplně nevím, protože samozřejmě nemůžu tu rostlinu skřípnout a tady je ten prostor poměrně dost velký. Uvidím, uvidím, ale moc se mi to líbilo. Nestálo to moc, oni to měli v nějaké slevě, takže jsem si je vzala, ať mám nějakou radost a můžu se těšit na ten balkon, protože já předpokládám, že tam budu mít rostlin, co se tam jenom vejde, takže na balkon bych určitě si chtěla dát nějakou popínavku, budu tam určitě pěstovat rajče. Jaké rostlinky tam budu moct mít, to teprve ukáže čas, protože je klidně možné, že se ukáže, že je tady docela dost škůdců a ty mi budou hatit moje plány, takže se budu muset přizpůsobit tomu, jaké, jak bych to řekla, hmyzí osazenstvo tady všude je. Ale zatím mám takovéto plány, no tak uvidím, uvidím, uvidím. No a ještě poslední věc, kterou jsem vám chtěla ukázat, tak je tenhle no, košíček. Ono to bude mít, ono to bude mít víko. Já jdu v pondělí zase do pedigu. Já jsem udělala samozřejmě prosím vás, že to je neumělé. Já se to všechno neumělou rukou udělané, ne. já se to všechno učím, takže je tam spousta chyb, to dno je velice děravé. Neumím to správně ještě dotáhnout. Ještě ke všemu jeden z těch, nebo dva, dva z těch pedigových prutů byly jakési měkké. Ono se to prostě někdy stane, že ta kvalita je různá. Některý ten pedig je tuhý, některý je velmi měkký, některý se strašně láme, takže záleží na tom, na co člověk taky narazí. A bohužel to ještě neumím samozřejmě, jo? tak já se to všechno učím, tak to prosím berte, berte, takže se to fakt učím. No a doma vlastně, když jsem jenom tak jako polehávala, tak jsem si do toho udělala, je to taková jak režná látka, nevím, nevím vůbec co to je, z čeho to ani, z čeho mi to zbylo. A tak jsem si z toho udělala takové to kolečko na dno, aby mi nic nepropadlo. A udělala jsem si do toho ještě takovýto jehelníček. Uvidím, jak celá ta práce dopadne, jestli to bude vypadat dobře, tak to možná někomu dám jako dárek, protože už se mi tady začínají ty perigové věci příliš hromadit a ten byt není nafukovací Takže jenom tak jsem na to chtěla ukázat. To jsem vlastně seděla, a šila si, celé jsem to ušila v ruce, protože jsem nechtěla vstávat. Koukala jsem se na televizi a takhle jsem si šila. <laughs> tak a jdu lepit fotky. Udělala jsem si takový slaboučký čajík. Pustím si k tomu nějakou audioknihu, vytřídím všechny tyhle ty obaly, nálepky, účtenky, všechno možné letáčky. A ještě jsem vám chtěla ukázat, jak mi pěkně kvete gastérie. Já se pokusím ji otočit tak, abyste ji viděli lépe. Možná takto. Takhle pěkně kvete. To mi dělá radost. Takové zeleno, růžovo-oranžové květy. Moc hezké. Moc hezky to vypadá. Tady tuhle tu jsem chuděru povalila. Tak. Venku je zase tak, jak si pošmourno. Tak si zapálím svíčku. Bude to její premiéra tady v té lahvi. Opletené. Tak. Ať si uděláme trošku atmošku. naleju si čají, ať mě to trošku vychladne. Vidíte, že tady mám obříž z těch fotek. Já jsem si je zezadu popsala všechny. Mám je popsané, aby se mi to dobře, dobře zakládalo. A nejdřív ale ještě si to takhle posunu. Nejdřív ještě musím vytřídit všechny tyhle papíry, co si ještě schovám, co ne. tohle mám určitě, ještě si nachystám koš, protože předpokládám, že budu některé věci i vyhazovat. Tady mám turistické známky, to jsme byli s Baruškou v Malých Svatoňovicích, tady máme vstupenku a já jsem si tam koupila takovouto dekoraci. Tak to vidíte úplně, jak to člověk háže na hromadu a vlastně se dostává k těm věcem až takhle strašně pozdě. Tak potom už úplně zapomíná, co všechno doma má. Vytáhněte froliový proužek, který je zasunutý pod bateriemi. Tak, nevím, jestli je to vidět, ale jako a kočička mi trošku svítí. Tak si to tady dáme jako takovou vzpomínku. Šup. No a já si teď vlastně budu dělat hromádky. Já jsem se kolikrát snažila si to vlastně nasáčkovat, ale pokud já to neudělám okamžitě, tak vlastně v tom vzniká tenhle ten chaos, který já potom řeším zpětně, ale nedá se nic dělat. Já si sbírám ráda i tyhle ty mapky, protože je to pěkná upomínka těch míst, kde jsme byli a je to tam vlastně krásně celé zakreslené. A i pokud se vracíme do stejných míst, tak já se vlastně můžu podívat, jestli tam není ještě něco, kde jsme vlastně nebyli. Předpokládám, že o letošní dovolené zase, když pojedeme do toho tábora, jako jsme byli loni, tak vlastně se znovu do Proseče podívám. Stejně jako do Hlinska, takže se mi i tyto mapky, když budu plánovat, kam se mrknem, budou hodit. Jak se vám líbí. To jsme byli s kamarádkou na hradě Špilberku 22.7. loni a musím říct, že to bylo fakt příšerný. To bylo snad nejhorší představení, které jsem kdy viděla. To si schovám, to ha, na to mám fakt vzpomínky. Opravdu hluboké hrůza. Tak vidíte, že už mi to tady prořídlo. Já jsem hromadu těch věcí už zařadila. Tady hned vidím, že to jsme byli na oslavě mých narozenin. My chodíme vždycky do takové jedné restaurace. No, to jsme se sešli vlastně až 6.8. Prostě jsme dřív neměli čas, nedá se nic dělat. Já si to tak jenom zhruba popíšu. Já si každý rok dávám takové předsevzetí, a když není to předsevzetí, ale každý rok si říkám, že to bylo 8.8., že budu ten deníček lepit mnohem častěji a pravidelněji, protože pak je v tom hrozný chaos a dá mi to spoustu práce, nicméně vždycky se něco vyskytne a já to musím odložit a takhle to potom dopadá. Ale Myslím si, že už to pomalinku spěje ke zdárnému konci. Tohle jsme byli s Tereskou na festivalu Planet. No a jestli to dobře půjde, tak se mi podaří vlastně do večera všechno tohle dolepit a v dalších dnech, protože mám v plánu, že teda budu spíše odpočívat, než něco dělat, tak bych vlastně si ten deníček tak jako dodekorovala dolepila tam všechny samolepky. Podívejte, tadyhle mám takovéto krásné samolepky, které bych si chtěla potom do deníčku dát. Tohle jsou čísla, tady jsou nějaké květinky. Tak samozřejmě mám ještě nějaké vošipásky a tak. A ty bych si postupně chtěla do toho deníčku zakomponovat. No, no a myslím si, že tady tou fotkou u Viktorčina splavu se spolu pomaličku rozloučíme. Tento vlog byl takový usedlý, domácí, polonemocný, ale moc ráda jsem se s vámi zase viděla. Mějte se krásně, opatrujte se a zase někdy příště. Ahoj.